Pomocí kamery umístěné na čelním skle vás upozornění na opuštění jízdního pruhu varuje ohledně nechtěného přejetí souvislé nebo přerušované čáry. Po aktivaci funkce se na přístrojové desce zobrazí ukazatele pravé a levé čáry šedě a jsou doplněny o varovnou kontrolku. V případě, že kamera nedetekuje plnou či přerušovanou čáru ani krajnici, zůstanou varovná kontrolka i ukazatele postranních čer na přístrojové desce zbarvené šedě. V případě detekování čáry jsou varovná kontrolka i ukazatele postranních čar zbarveny bíle. Pokud kamera detekuje pouze jednu postranní čáru na přístrojové desce, se zbarví bíle pouze ona. Detekce funguje při jízdě rychlostí od 70 do 180 km za hodinu. Pokud hrozí, že neúmyslně přejedete čáru nebo se vozidlo blíží ke krajnici a neaktivovali jste žádný z ukazatelů směru jízdy, zbarví se dotyčná čára a varovná kontrolka upozornění na opuštění jízdního pruhu na přístrojové desce do červena. Systém vás také vibracemi ve volantu upozorní, abyste převzali řízení vozidla. Asistenční systém upozornění na opuštění jízdního pruhu aktivujete stiskem tlačítka, dokud se nezobrazí hlášení upozornění na opuštění jízdního pruhu aktivováno. Varovná kontrolka a ukazatele pravé a levé čáry zbarvené šedě potvrdí, že funkce byla aktivována. Tento asistenční systém deaktivujete opětovným stiskem tohoto tlačítka až do okamžiku, kdy se na přístrojové desce zobrazí hlášení upozornění na opuštění jízdního pruhu deaktivováno. Kontrolka a ukazatele čar z přístrojové desky zmizí. Můžete si pohodlně nastavit parametry intenzity vibrací volantu a citlivosti detekce čar. Na obrazovce systému EasyLink zvolte možnost nastavení. Vozidlo. Asistenční systémy. Jízdní pruhy. Můžete si vybrat ze tří možností citlivosti. Opožděná, standardní a předčasná. Pokud nastavíte citlivost detekce čár na opožděnou, čára bude zaznamenána pouze tehdy, když ji přejedete. Při standardním nastavení detekce obdržíte upozornění při těsném přiblížení k čáře. Pokud zvolíte nastavení citlivosti na předčasnou, budete varováni, pokud jste blízko čáře. Uvědomte si, že jakmile dojde ke spuštění motoru, použije systém upozornění na opuštění jízdního pruhu stejné nastavení jako při posledním zastavení vozidla. To znamená, že pokud jste systém aktivovali, zůstane při příštím nastartování aktivní. Správné fungování systému upozornění na opuštění jízdního pruhu zajistíte udržováním kamery a čelního skla v dobrém stavu a čistotě. Za určitých podmínek, například při nedostatečné viditelnosti při průjezdu ostrými zatáčkami, může být funkce dočasně nedostupná. V takovém případě jsou ukazatele čar i varovná kontrolka zbarveny šedě. Upozorňujeme, že systém upozornění na opuštění jízdního pruhu nefunguje při zařazeném zpětném chodu. Funkci musíte deaktivovat, pokud vjedete do úseku s odlišným dopravním značením, například probíhající práce na silnici. Pokud se na přístrojové desce rozsvítí varovná kontrolka a zobrazí se hlášení zkontrolujte přední kameru, znamená to, že systém upozornění na opuštění jízdního pruhu detekoval poruchu. Kvůli vyřešení tohoto problému se obraťte na zástupce společnosti Renault. Závěrem vás upozorňujeme, že funkce na opuštění jízdního pruhu nesmí nahradit trvalou pozornost vás jako řidiče. Musíte neustále sledovat situaci v provozu kolem.